máme ještě volná místa. Lavice speed band. Že? Party zóna, Las Vegas. Tempo, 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 super jízdy se tady jedou. Atrakce, lavice, Avengers. Tempo, tempo, tempo. Atrakce, speed bench. Tam prva. Vzduchy ochlazené, parádní jízdy se tady jedou. Tak cestující, uděláme maximum za 3, 2, 1, teď. Tak je to tady, jdeme na změnu směru jízdy. Je to tady, tempo, no limit. A ty výkon točíš off-ride, nebo ne? To je točím off-ride, no. Užívej. Tempo. Maximum za 3, 2, 1, teď jedem. No limit. To je mazec, to je atrakce lavice Avengers. Tak cestující, bude tady konec jízdy, tak chcete ještě prodloužit jízdu? Já vás tady neslyším, tak jo nebo ne? To je slobota, to je slobota. Tak na tři budeme všichni křičet, pískat, hvízdat, všechno co umíme a podle toho se vám jízda prodlouží. Tak na tři, raz, dva, tři, teď. To je ono, to je paráda, to je atrakce lavice. Jdeme, super jízda, super pojede. Tak jedem, prima jízdy na lavici Avengers, užíváme si to. Tak jedem, kupujeme stupenky, žetonky na jízdy nové, na jízdy parádní na lavici Avengers speed bench. Pojďte na to, jedou se tady jízdy no limit. My vás tady zvedeme, tak si to pojďte užít, pojďte na to. Tak se držíme se slyší, ještě vám trochu přidáme, tak jedem, to je mazlec, jedem, no limit, showtime. Takže přátelé, kupujte stupenky, žetonky na naše jízdy nové. A tak se lavice Avengers vás tady zve a volá, tak si to pojďte užít, pojďte na to. Zveme veškerou věkovou kategorii na atrakci lavice Avengers.
Tak je to tady cestující finále jízdy, je to tady konec jízdy, stop, stop, stop!